Máš takový nožičky, a ten šulík to vytvíjeme. On tam zavibruje, že? Dobře. To je moc veliký, víš? Po péru se popleskej. Dívo, nech to. Nechej ho. 7, 8, 9, 10. Teď se pojívá, ještě jednou. Já jsem špatně hůkal. Musíš víc hůkat. Už nás neumíš. Kolik ty mám hodná? To první bylo nejlepší.